Ahoj, já vás vítám u nového videa a tentokrát se mrknem, co vozíme na střeše našeho auta. Tak jo, stan máme postavený, jak jste viděli, no zrychleně. Vzhledem tomu, že už dneska máme prosinec a fakt mrzne, tak ještě jednu věc. Než půjdeme do stanu se pát, jak to vypadá, tak si ještě zapneme topení a trošku si tam zatopíme, protože už teďka úplně zmrzlej. Rozbalí ten stan je úplně na pohodu. Jediný co, tak teďka jak je zmrzlá ta krycí plachta, to ona jak je silná, pevná, tak je problém ju z toho sundat, tak je to prostě celý zmrzlý. Jo, ale celý mi to trvalo, myslím, nějakých 5,5 minuty a nespěchal jsem prostě tak na pohodu a v létě je to ještě rychlejší, to vím, že jsem si to jednou měřil a bylo to fakt rychlejší, ale teďka je fakt zima a prostě člověku se nechce moc hýbat, takže jdeme rozdělat topení a jdeme nahoru. Tak jo, topení tam máme daný, dal jsem to jenom tak na rychlíka, aby se zakurtnul, já jsem si prvně říkal, že bych tam totiž udělal nějaký ten držák na to topení, že bych se pověsil na kolo, ale pak jsem si říkal, že nejjednodušší bude prostě hodit kurtnu přes platformu, přes badla a pověsit si to vedle auta. Takže topení je nainstalovaný, hodil jsem to tady nahoru přes okno, napojený na deltu, takže jdem zapnout topení a jdem se mrkovat na to vlastně, co to je teda za ten stan. Takže tady jsem dal to topení, takže zaprvé topení a uvidíme, jak to povalí. Doufám, že to pojede. To je on, je teďka takový celý pomuchlaný, protože tady ještě za ty oka mají přijít taky ty lanka, jak znáte z klasických stanů, a došponovat to celý. Jo. My většinou popravdě, když někam dojedeme, tak to vůbec neděláme, ani nezvedáme ty okýnka, nic, prostě jdeme spát, prdíme na to. Ono to zabere dalších pár minut a stejně ráno staneme a slezeme ze stanu a fungujeme důle. Jo. A je to teda Escape, označení myslím Aljaška, nebo tak se to nějak jmenuje, je to 190 long. Long znamená, že vlastně máte tady tu střížku před schodama, nebo nad schůdkama, abych to přesně řekl. Je to dobrý v tom, že když třeba prší, tak na vás vůbec nekape, zvětší vám to hlavně ten prostor pod stanem, jo, je necelých 180 cm, vždycky záleží, kde stojíte, takže je to takový na krop, ale vlezu se tam a je to dobrý, že vlastně z toho máte takovou jakoby markízu. A tady, jak je ten zip, on vede po celé tady té délce dokola a je možnost si k tomu vlastně dokoupit takový ten předstan, jak se říká, a si tam připnete a uděláte si takový stan. Jo. On stojí, myslím, teď já nevím, 7-8 tisíc, je to takový balík, zase prostě další věc se nám zabere moc místa, takže já tady chci vytvořit vlastní takový předstan, který bude používat nouzově, jenom když bude prostě pršet nebo bude zima, aby jsme se tam mohli zatopit, že hodím topení tady dolů, zatopíme si a můžeme tady normálně prostě sedět, fungovat, uvaříme si, najíme se a tím, že to vlastně bude až tady, budeme mít zastřešený ty schůdky. V tom je ta výhoda, když máte vlastně tu střížku nad těma schůdkama, že to neprší, když tady vizujete, tak nemáte teoreticky mokré boty. Nevýhoda je, tak jak někdo prostě vždycky chce, aby když se ráno probudí, tak máte takový ten výhled na moře, hory a takový. V tomhle případě to nemáte. Můžete to mít z té druhé strany, tam zevnitř, nevím, jestli tam jde vidět, tam to jde zvednout celý, jo, odepnout a takový. Toto je takový to jakoby mínus, že prostě nemáte ten výhled. Další věc, nebo další takový to mínus té dlouhé střechy je, že když to nevyšponujete těma provázkama, tak tady ta střecha vám vytvoří takový lavor a když vám bude trošku pršet v noci, no tak samozřejmě se do toho chytne voda, no a pak možná dostanete ráno pěknou studenou sprchu, takže je takový ten základ to vyžduchnout ven tu vodu, aby se to vylilo, anebo to šponovat, jo. V tomhle by třeba byla lepší ta skořepina, že to rozložíte a máte takový jako raz, dva, ale zase tam se bavíme u skořepin s cenou prostě přes 50 tisíc za takový ty už trošku dobrý stany. Tady byla cenovka 32 500, myslím, kupoval jsem to na Torolu 4x4 a stan jsem objednal ráno, odpoledne jsem ho vezl do
Byla tady pak jedna jiná firma, která sídlí na Ostravsku a ty mají zase Field Camp, nebo teďka nevím, jak se jmenuje ta značka těch stanů. No, tam to byl velký průser, čekačka prostě pomale na měsíc a stejně jsme to nedostali ten stan, jo. Takže za mě fakt jedině Toral a značka Escape. Když hledáte cenově dostupný stan, bavíme se o nějakých 30–35 tisících, s tím, že máte vlastně spací plochu, takhle 240, takto 190. Řekl bych, že ta 190 je fakt úplně na knop, na klasický osobák nebo jaký je SUVčko. Dělá se ještě 220, že máte 240 na 220, ale to už bych řekl, že je to ideální spíš na nějakou dodávku typu T4, T5 a tady takový ty menší dodávky. Jakoby. Tu 220 bych asi na osobák už měl strach dávat, protože je to fakt už obrovský stan a ta váha. Musíte furt počítat s tou váhou. Takže pojďme nahoru se mrknout ještě. Už jsme tady na ty schůdky nalepili takový ten potahový koberec, protože ono, jak je to hliník, tak je to takový trošku ostřejší, hlavně to klouže v ponožkách třeba. Já to tady mám teda otevřený furt, takže se tady trošku furt luftuje, ale jde semka úplně krásně teplý vzduch. Teďka bych řekl, že už je tady ideální teplota na spaní. Takže tady máte tu ledku, ona je udělaná na klasický USB kabel a píchnete to do powerbanky, svítíte. Já jsem si všiml jedné věci, že když jsem to píchnul do powerbanku jsem pak vypl, aby přestala dávat šťávu, tak jemně ten LED pás furt svítil, takže jsem to musel furt vytahovat ze zásuvky, nebo z té powerbanky respektive. Ten kabel je dostatečně dlouhý. Chci zkusit, jestli by to došáhlo, když ten kabel hodím na druhou stranu, hodím to přes dveře od kufru a zapíchnu to do delty s tím, že bych si tady někde udělal vypínač, moje klasika jak na lampičku a vlastně budu si moct ovládat světlo zevnitř, takže když někam dojedem, tak jenom kabílek vezmu, píchnu do delty a můžu tady fungovat. Jo. S tím, že by tady bylo dobré ještě vytáhnout třeba nějaký USBčko nahoru, aby jsme se tady mohli nabíjet třeba přes nos telefon a mít to tady u sebe. A jinak, co se týče tady vnitřku toho stanu, tady máte jedno okno, to stejné je tady na druhé straně, který vy teďka nevidíte, a jedno je za mnou, který vy můžete otevřít, celý tady rozglábit a ještě je tady vlastně jedno na vrchu, je to panoramatický. Když ho odepnu, tak vidíte krásně, já bych to možná nechal, ať je tady víc světla, jinak na mě vůbec neuvidíte. Samozřejmě v každém okně je moskytiéra, takže nemusíte mít strach nějakých komárů a takových, že by se vám sem to dostali vůbec. Takže když tady odepnete, tak tady máte moskytiéru a pak je tady ještě klasické to okno z té folie. Takže když si to necháte otevřený přes nos, tak nemusíte mít strach, že by vám napešlo dovnitř. Tady vlastně taková ještě druhá pak tady na tom stanu. Plus jsou tady různý ventilační otvory a takový. Ale třeba co je za mě takový jako docela mínus, co by výrobce mohl trošku vymyslet, tak jsou tady takový prostě, když to ukážu, tak jsou tady takový prostě škvírky, kterýma vám táhne, když je prostě zima, jo. To stejný tam trošku, to stejný tady, jo. Prostě všude najdete takový ty škvírky, jo, ty nedokonalosti. Tady toto je jenom ventilační, to nic. Prostě jsou tady takový ty trošku nedokonalosti. Samozřejmě zase, říkám, bavíme se o stanu 30–35 tisíc, jo. Není to prostě stan za 100 tisíc. Tam už bych byl asi fakt jako hodně naštvaný, kdyby to nebylo vychytaný. Ale my to vždycky děláme tak, že stejně vlastně ležíme takto, takže hlavama tady. Tady si vždycky hodíme nějakou deku. To stejný tady na tu druhou stranu. Všechny tady ty tyčky, co jsou, tak jsou očalouněný nebo tak potažený takovým tím, takovou tou umělotinou, jako jak šusťák nebo něco takového. Madračka je tady nějakých 8 cm, myslím si, že nějakých 8 centiáků. Plus jsme k tomu vlastně dostali tu protikondenzační podložku, kterou jsem trošku bojoval, když jsem mu tam dával, protože když jsem mu tam natáhl, složil, tak se nějak srolovala, pak když jsem otvíral stan, tak mě půlka vypadla ven a podobně, takže jsem musel rozstříhnout, dát tam oboustrannou pásku a nalepit ju. Drží zatím, nevypadává, takže je to v pohodě. A ona ta protikondenzační podložka má centiák, takže mám to taky trošku změkčí. Musím říct, že to má 8 cm, já to, když řeknu takhle, po chvilce proležím, že cítím trošku tvrdý, když ležím na boku. Když ležíte na břiše, tak je to úplně v pohodě. Ale na to, že to má 8 centiáků, tak bych řekl, že ta madračka jakože je docela dost pohodlná. Měl jsem z toho mnohem větší strach. A jak můžete vidět, máme tady vlastně spacáky a peřinu uloženou, to je všechno v tom,
když jedeme, tak je tady zavřený, s tím, že tady ještě potom děcka majou, nebo a jim se ženou, tady máme prostě polštáře. Takže to se všechno to stanu zavře a v tomto je to super, že vám to ušetří strašně moc místa, že to nemusíte mít daný někde v autě a tím by vám to zabíralo místo. A zase rozložíte stán z kufru semka, jo, a znáte to, prostě tím se nechcete vůbec otravovat. Takže super, že se to semka vleze. Bych řekl, že fakt toto je velká výhoda takového stanu. Ale jsou samozřejmě stany, takový ty plachťáky, do kterých to taky nejde, ale mám prostě osobní zkušenost tady s tím Escapem a semka to jde. A další věc, co je velká výhoda, tak vy když ten stan složíte, tak na vrchu pod tou krycí plachtou, mohli jste vidět vlastně na začátku videa, tak máme uložený židličky, my máme tam ještě stolek a tady takové ty věci. Takže pod tu plachtu se toho vleze taky spousta, takže když to vezmete, tak vyžidujete na místo, rozložíte nebo sundáte krycí plachtu, sundáte si stolek, židličky, žena s dětskama si sednou, já rozdělám stan, hodím semka jenom tady tu tyč, jo, tady ta, která drží vlastně tu střechu, to prodloužení, která bývá jinak vždycky uložena tady v tomto místě, nikde jsem nenašel lepší místo, když jsem mu dal navrch vlastně jakoby do stanu, kde jsou židličky, nebo navrch nad stan, kde jsou židličky, tak byl problém, že za jízdy, jak prostě to klepe a je to spojený s tím autem, tak to dělalo docela bordel. Co se týče toho stanu, jak říkám, je to fakt jako velký prostorný stan. Já když se tady fakt jako vidíte, natáhnu hlavu mám tady v rožku a vidíte, že prostě jo, se nedostanu nohama na druhou stranu a my láváme vlastně takto, jo, takže já se semka úplně v pohodě lezu. Takže můžeme se jít pát ještě na to, jakým způsobem je tento stan přichycený k autu a jaký jsou možnosti zabezpečení toho stanu, aby vám to nějaký chmaták prostě neukradl, když stojíte někde na ulici a jste doma. Takže ono, co se týče toho uchycení, já zkusím to tam nějak zabrat, jestli to bude vidět. Tady vlastně vidíte ty železa, které jsou chycené k té platformě, ono je to vlastně na takovéto lyžidě, na 2 lyžinách a je to přichycený. Je to prostě udělaný takovým způsobem, že když by tady někdo došel, tak si to odšroubuje, když to máte na klasických příčníkách. Já tím, že to mám na platformě, která má shield, bok, tak prostě já tu ruku dál nedostanu. Takže nebudu to úplně popisovat, ale musel bych to prostě celý očesat úplně, což zabere několik minut. Nějak to prostě z toho neuškubnete. A druhá věc, dostat se k tomu mě zabralo docela dost času. Musel jsem si, jak se říká, 4krát zlomit ruku, abych ji tam natvaroval. A vlastně je to přichycený takhle na 4 bodech. Tady vidíte, že vlastně se k tomu vůbec nedá dostat. Takže prostě, když bych chtěl sundat stan, tak musím úplně všechno očesat. A jenom samotný přidělávání stanu mě zabralo, myslím, 1,5 hodiny, když jsem to tam utahoval, jak se k tomu nedalo dostat. Ale byl jsem za to rád, protože já ten stan nesundávám z auta, mám ho tam vlastně teďka furt. Je vlastně zima, je to furt na autě. A jsou rád, že to tam šlo tak blbě, protože kdyby to někdo chtěl ukrást, tak když by to viděl, jak se tam nedá dostat, tak se asi na to radši vykašle. Když to máte na klasických příčníkách, kam prostě takhle dostanete ruku, tak to máte povolený raz, 2. Takže buď je varianta mít nějakou platformu zakrytovanou a fakt co nejblbější přístup k tomu, aby to fakt trvalo, protože já jsem musel tady vozit po autě, tu ruku tam zalamovat, prostě utahoval jsem to fakt úplně jenom na čtvrtku otáčky vždycky, takže to fakt zabralo strašně moc času. Netěším se na to, až to půjde důle kvůli technické, což na technické samozřejmě ten stan nesmí být na střeše. Takže to bude takový trošku boj, to sundat a zase druhý den to nasadit zpátky, ale to se nedá nic dělat. Takže toto je jedna varianta a druhá varianta jsou bezpečnostní různé matice. Jo, prodávají se, koupíte prostě sadu matic za 1000 a takový. To je dobrý, když by tam někdo došel prostě s klasickým klíčem, nějakým kočkem a podobně, tak vám to nesundá. Ale upřímně tady ty zloději, oni se nebojí dělat bordel na 2 minuty, takže oni vytáhnou akuflexu a raz, 2 to uříznou, ve 2 lidech to vezmou, hodí to dolů z auta, tím vám poškodí celý auto, protože ten stan je fakt těžký, má, to jsem ani neříkal, vlastně váhu nějakých, myslím, 65 kg. Takže se to tam dává blbě na to auto, my jsme tam dávali ve 2 dospělých, dali jsme to tam, ale byla to fakt jako morda. Tím, že to je na platformě, jak jsme to dávali ze zadu, ale jsme to posunuli po té střeše, jakoby, jo, po té platformě, takže to bylo v pohodě.
Ale oni, když vám to ukradnou, to jsou ty případy, že oni prostě vám to stáhnou z auta, poškodí vám střechu, poškodí, já nevím, okno, sloupky, jo, takové ty věci. Takže bych radši váma volil nějakou platformu, být zakrytovanou, prostě aby, když fakt někdo dojde, aby viděl, že se k tomu nedá dostat. A když se páme vlastně venku, tak tady je to jedno okno spuštěný a tady je vlastně to druhý. Já jsem to kdysi dělal blbě, ona se šponuje táto přes ty tyčky, ty se dávají tady někde, teď se k tomu nedostanu. Jo, tady do těch děr se dá taková ta šponovací tyčka do toho oka, našponujete si tu šedou plachtu a tady tuto, to je ta druhá, tady vidíte vlastně to okno, což je taky, jsem taky říkal, taková trošku nedokonalost, že tady je moskytiera jenom a ta plachta, to vy zapnete, ale tady vám protahuje, jo? Což je takový jako nevychytaný, ale jak říkám, dáváme tam tu deku, co máme na střechu, protože když tam dáváme třeba tady ty židličky, kempovací stolek a takový, tak když to zavřu, tak když to máte samozřejmě tady na tomto, tak vám to bouchá, jo, při jízdě. Takže já tam vždycky rozdělám deku, hodí se tam ten žebřík, který je vlastně jako ten teleskopický a na to naskládám tady ty židličky, stolek a prostě všechno, co tam potřebuji dostat. Přesto přehnu ještě tu deku, hodím tady potom tu krycí plachtu. Dávám to z toho důvodu i přes ty židličky a stolek, tu deku, protože má to prostě na sobě nějaký ostrý hranky, nebo může to mít, jo. Tak aby se nestalo, že při jízdě, jak prostě větr tlačí do té plachty, aby se časem neprodřela, nepoškodila ta plachta, takže to mám tak jako balení. Takže kdybych tam nedával věci nahoru, tak mám o to rychle složený ten stán, nebo rozložený, ale jak říkám, máme fakt ušetřený o spoustu místa. Jo. A schválně se mrkneme teďka na deltu. Měl jsem mu na 100% a zajímalo by mě, kolik tam teďka ubylo. Topím teďka tady už možná tak necelou hodinku, tak mrkneme na to. Takže vidíte, že teďka topím necelou hodinu a mám teďka tady hozenou na druhou stranu tu deltu, musel jsem ho vytáhnout kvůli tomu topení, že jsem si ho dával na jinou stranu, než mám v plánu dávat vždycky. A vidíte, že ubylo 2% za tu hodinu. Takže když vezmu, že budeme topit plásnu v zimě, když by fakt byla zima, topili 10 hodin, tak nám to zabere zhruba těch 20% z baterie, což je úplně v pohodě, protože 20% z baterie dobijeme zase po nějaké hodince jízdy, nebo po případě přes solár. Jo, tady ty plachťáky mají takovou, jakoby trošku bych řekl, nevýhodu v tom, že prostě když takhle nevyšponujete všechno, tak je taková prostě hadrová panenka. Vlastně takový hadrák, no. Můžete to tady došponovat, prostě chytnete lanka, došponuje se to všechno krásně, jo. Takže je to jak udělat, ale když jsme stáli někde 4 dny nějakým kempu třeba, nebo nějakým pěkným místě, tak si to, jo, našponujete a takhle. Ale jak říkám, tady to máme na přespávačku na den a vždycky se posouváme, takže jdem teďka namontovat vypínač a bude tak fungovat normálně světlo, protože za pár dnů, možná teďka, když už to sledujete, tak už jsme na cestě do Chorvatska. Mám tam plánuje přes svátky až do nového roku asi, projet od severu až po jih Chorvatsko. Hlásí tam zatím jasno, 15 stupňů nebo nějakých 10 do 15 stupňů v Dubrovníku třeba. Takže snad tam to vyjde. Takže našu cestu po Chorvatsku můžete sledovat ať tady na YouTube, nebo na Instagramu, anebo na Facebooku. Všude prostě Monty na cestách. Tady můžete dát samozřejmě like, odběr, jak říkám, vás to nic nestojí, mě to potěší a podpoří. Furt je vás tam nějakých 80% nesledujících neodběratelů, co se díváte na videa. Já vám samozřejmě za tu sledovanost děkuju, ale budu rád, když ten like dáte a budete s námi na těch cestách. Já jdu na to světlo, musím to tady celý očesat, oholit kabel a prostě však víte. Jo, jak teďka vidíte, topím zhruba 2 hodiny, 97% na baterii, teď odebírá nějakých 11 W, před chvilkou tam bylo 9 a topení by mohlo fungovat 69 hodin při tomto provozu. Ano, jedu teďka na nejnižší, ale pecka. Jo, ještě zapneme panel USBček a jdeme se podívat nahoru. Jo, svítíme. Jdeme se podívat teda, jak je tady výkonný to světlo. Tak svítí pěkně. Zapneme tady toto už. Taky jsem prvně mohl udělat to světlo a pak vám tady vykládat o velikosti stanu a takový. Takže jo, jednoduše
vyplete a hlavně co, když se podíváte, tak nesvítí. On fakt prostě svítil jemně. Takže asi takhle jste předtím viděli a kdybych měl hotový světlo, nebo si tam aspoň zapl to světlo, že je předtím bez vypínače ještě. Víš jo? A to jsem strašně rád. Já vím, že vám to přijde asi jako strašná blbost, ale fakt je to prostě takový to pohodlný potom, jo? Prostě jenom večer, hasnete, rožnete. A jak vidíte vlastně teďka, no teďka vypadá strašně růžově. Je to taková spíš jako žlutý odstín, jako hnědožlutý odstín, jo? Ale zrovna v těch místech, kde jsou okna, kde je vždycky o jednu plachtu navíc, tak je stín. Tady je vlastně jenom jedna plachta, pak moskytěra a to střešní okno. Tady na druhé straně, jo, je plná plachta, tam není to střešní okno. Takže když to celý zavřete, tak je tady takový přítmí. Já tady už asi zapnu, protože už mi tady fakt táhne. A chtěl jsem hlavně zkusit, nakolik jsem schopnej to tady vlastně vytopit. Šup. Ale jednoduše tu moskytěru. A je to, takže za mě úplná pecka. Teďka to tady všechno mnohem líp vidět, jak jsou vlastně ty tyčky, jo, zaizolovaný, takže to není takový prostě studený. Madračka je super. A vlastně tady pod madračkou vidíte tu kondenzační podložku. Tak jo, teď to tady mám zaplý, už je tady nikde neprotahuje takhle nějak extrémně. Když mám na topení, už je tady 6,4 stupňů, ale tím, že fakt venku jako mrzne, nevím kolik tam může být stupňů, nevím, -3, -4, víc, nevím. Takže už tady máme o 8 stupňů zhruba víc než venku, takže už je tady příjemně. Z toho fakt, já doufám, že tady v tom videu něco uslyšíte, protože tady to fakt fučí. Vůbec nevím, jak tam bude slyšet, nebo jestli mě uslyšíte. Maximální rychlost tady s tím stanem od výrobce je doporučená 110. Samozřejmě pokud by fučilo hodně, tak tu rychlost musíte prostě snížit. Musíte vždycky přizpůsobit tu jízdu povětrnostním podmínkám. Jo. Teďka, když se pojám za tu chvilku, se kecám zase, tak už tady je zhruba 8,5 stupně, takže to jde, jak je to teďka zapnit, tak fakt ta teplota jde nahoru. Já jdu něco udělat ven a pak si pojáme ještě kolik tady přibylo stupňů. Nechám to zatím jet. Dal jsem asi do toho 3 litry nafty. Už jsem s tím natopil, myslím, nějakých 20 hodin možná. A furt tam tak půl litru zbývá. Pojáme se do stanu, jaká je tam teplota. Jsem tam hodinku nebyl, topím už tady asi 3 hodiny. Teďka mám ve stanu 20,4 stupně. Takže jo, moc krát vám děkuji za zhlédnutí dnešního videa. Dneska to bylo opravdu o tom jenom, abych vám ukázal, jaký teda ten stan máme, jak je to velký, jak to vevnitř vypadá, jak se rozdělává, jak funguje topení s deltou. Na deltu se podíváme možná v příštím videu, jestli to stihnu. Chtěl bych vám ukázat teda, jak, co, kde je daná a takové ty věci. Takže já vám děkuju, mějte se krásně. Jestli se vám video líbilo, budu rád za odběr a like. Jak říkám, vás to nic nestojí, mě to potěší a podpoří. Ať vám nic neuteče, protože my za pár dnů vyrážíme na tu cestu a jak říkám, videa budou. Pravděpodobně asi až dojedeme domů, protože během cesty předpokládám, že nebude moc času stříhat a dělat videa. Budou spíš jenom taky ty shorty, ukázka, kde jsme, takže dávejte odběr, like, sledujte na YouTube kanál Monty na cestách, kde uvidíte všechno aktuální v shortech a ve videích následně potom celou naší cestu. Něco možná bude i na Instagramu a to stejně na Facebooku, takže dávejte odběry a já vám moc krát děkuju a mějte se krásně. Ahoj!